Nezapomeň dát odběr, like, napsat komentář. Nazdar! Máme tady dalšího zapadlého šíleného farmáře. Nebo co to je? A abych to netahal za sebou, je kačera. Máme tady úkol rezavý odkaz. A protože já to nechci tahat za sebou, tak já si to prostě a jednoduše naložím. Máme to auto, vezmu a hodím si ho na tu korbu. Šup. Tak, pojď. Hej. Ne. Tak ne, no. Tak jsem si jako naivně myslel, že ho naložím. A ono velký kůlový. Haha. Moment, to půjde. To půjde. Nevěřím, že by to nešlo. Takže ho musel otočit na kola. Si ho přitáhnu k sobě. A ti říkám, já ho naložím. Ne, že ne. Tak. A ty půjdeš, ochu. Yes. Teď trošičku dolů. Dva. Tak. Teď bych ho otočil. Na druhou. Tohle bude docela show. To tady dlouho nebylo. Len po fakci. Tak. Tohle. Potřebuji trošku dozadu vzít ještě. Tak. A teďka ho spustím dolů a přitáhnu k sobě. A teď by měl spadnout. Trc. Yes. Vyšlo. A je tam. A je tam. Takže to nepůjde. Zbalit, opravit a máme ho odvíst, kam ho máme odvíst, tady. Když pojedeme, pojedeme, kudy pojedeme? Pojedeme tady, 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 pojedeme tady po té cestě. A tady to vezmeme normálně po cestě, tady a tady k jeho baráku. Yes. Moment. Jo, zabalené je, takže pohoda. A já si tady dám změnit režim zavěšení, zapnu si všechny kola. A první průjezdný bod je tam za náma. Yes. Ano, a máme splněno. Tenhle ten úkol byl docela rychlej. Pokud se odce vyhrabu. Mě zajímá, co tady ten farmář má za bordel. Aha, on ten stram upad. A i tak, co on to tady má? Já se nedostanu ven, nebo co? Počkej, ještě tamhle druhý strom.
Na to nedošáhnu. Musím tady tímhle tím, no. Uní. Oj. Jsem pa nechtěl. A jak já se posledně dostanu? Ne? Tak já splním úkol. A zapadnu tady autem, jo. Je dobrý, jo. Tak tohle je hodně velký shit, ale. Takže já tady budu muset jako asi popojet někam. A pak si prostě couvnout. Hej, strom. Tak pojď, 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 pojď. A já se tady fakt zapad. Ah. Tak to si ani neprdlo. No. Přeskočíme tady do kána. Zkusíme to vytáhnout kána, no. Jo, aha, on je tady kán taky zapadlej. Jo, tak to se vyplatí tohleto. To je kšef za všechny prachy. Tak, dobrý. Teď tady zkusím... Jo, tak to už úplně vidím, že tohleto ven nedostanu. Aha, tak jo. No, můžu se o to pokusit, minimálně. Tady najdu nějaký dobrý místo, třeba tohle. Tak. Přiháknu. Zapnu u něj motor. Dáme zpátečku. Tak pojď, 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 pojď. Tak. Yes, a je venku. Vidíte to? Prostě kán zmákne úplně všechno. Nejlepší auto. Nejlepší auto. Tak jo. Přeskočíme vedle. A máme tady ještě jeden úkol, a to je lovec a auták. Ten auták je tady, jo. Nebo tam mám dovíst. Jo, tady je to auto. Jasně. Tak jo. Dojedeme pro něj. A doručíme ještě jeho. Já jsem takovej lempl. Já jsem si tady převrátil auto. A teď co tady mám nejblíž? Vorona. Se servisním vlakem, jo. Tak ten přívěs ten sebou nechci. A vezmu si jenom tu cisternu. Hej, jako tohle se fakt může stát jenom lemplovi. Že prostě jede a blbě najede na most. Takže to prostě úplně normálně a jednoduše převrátí, že jo. Tady máme toho kána, to pochybuji, že by to kán vytáhl. O tom jako silně, ale opravdu silně pochybuju. A dost pochybuju i o tom Voronovi, ale... Oh. Tak zase je to cisterna naložená. By to mohl dát, no. Ale tamhle to je.
No, ta cisterna taky něco váží. Co tady nepřevrátím teda. Já bych ho možná odtáhl nejdřív dozadu. Asi nějak takhle. Teď bych si tady popojil kousek do strany. A normálně bych ho prostě zkusil natáhnout, no. Jo, to vypadá dobře. Jo. Teďka mu zahodím toho vorona. To bych mohl dát tady napravo. Tady překážet určitě nebude. Takhle, tak. Zpátky do Caterpillara. A jedem. Vyřešíme úplně stejně, jako jsme řešili toho předchozího. Jenom tam musím nějak šikovně najet, tak abych vyjel. Bude mi stačit naviják? Bude, super. Bude mi zapnout motor? Jo, ne, nemá palivo. Tak nic no, nevadí. Já si ho tady takhle popotáhnu co nejblíž. Tak, to bude stačit. Změnit zavěšení. Aktivovat kotvu. A natáhneme ho na sebe. Takhle. A jdeme zvedat. Hej, ono se mu nechce, jo. Ještě zkrátíme. Jo, už to půjde. Ještě zkrátíme. A ještě zkrátíme. A ještě musím zkrátit, fakt. Tak, teďka půjdeme dolů. Yes, on si tam takhle pěkně popojede, tak. Tak se sunem tím navijákem. Yes. Yes. Dáme opravit jeřáb, změnit zavěšení, zbalit náklad. OK. Teď ho potřebujeme vykydnout. Kam ho povezem? Jenom takový kousíček. A tak to je, co by kamenem dohodil. Jinak bych vám chtěl říct, že je možnost i streamování, nebo respektive streamuju na Twitchi občas jsem tam, tak můžete dát taky odběr i tam. Hrajeme různé hry, můžete se přidat i do komunity, můžete hrát s náma, kdo chcete. A hrajete hry, které máme, samozřejmě originální hry. Protože dneska ten Vares prostě jako... To zabere takovýho času to hledat, pak jsou od toho ještě zavěrovaný počítač, takže další starosti a čas strávený úplně zbytečně. Ty hry stojí pár korun. Dneska nemá vůbec význam řešit něco takového. Tak, tadyhle to máme trošku přes blátíčko. Zase nám prší, že jo? Klasika. To by bylo, aby nepršelo. Tady to vezmeme doleva. Jak tahle ta celá herní série je úkol po úkolu. Přesně tak, jak to hraju, tak jak to jde. Pokud máte nějaký návrhy, nápady na střih nebo na vylepšení obsahu, tak klidně napište něco do komentáře.
Protože já se žádnému nápadu samozřejmě nebráním. A tady se mu jako moc nechce, jo, už. Dobrý. Tak. Cítím, že jsem ho nevyklopil ještě. Je to jenom kousíček a bude splněný další úkol. Yes. Paráda. A blátičko. Pořádný bláto. Tak je tam zapadlej v tom. A ta pneumatika, ne? Pravá přední. Musel vyměnit. Musel vyřešit. Ale bandita, ten by to mohl vyřešit, ten by mohl mít náhradní kolo. Tak. Splněno. Paráda. Já si tady dám opravit. Já chci opravit auto, ale ne, tak se vyměníme za banditu. Dáme si opravit. A potřebujeme opravit Caterpillar, jedno kolo, zavěšení, palivová nádrž. Výborně, došly nám díly. Nevadí. Máme tady nějaký fajnový pohled, tak. Tak jo, já jsem rád, že koukáte a u dalšího dílu zase čau. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.